čus lidi, já jsem Denter 121 a vítám vás u 4. dílu z naší série The Battle Cat. Je to 4. díl a můžeme se rovnou pustit do hraní. Teď jsme v nějakém státě Meldvis, takže jdem do něj. A jak jste v minulém díle viděli, tak máme kočku za 500 peněz, což je kraví kočka. A teď už pošlem první basic cat, takže normální prostě kočku. A v téhle mapě má být boss, takže prase nějaký, červený. Červený prase tady bude jako nějaký boss, takže se docela netěším. A už si to dáváme teď, zatím. Vůbec se mi to akorát nelíbí, protože ten boss je vážně silný. To vím z vlastní zkušenosti. Jsem to tak jako za kamerou chvilku hrál a na první pokus jsem to nedal. Takže to je možná o něco těžší, než jsem si myslel. No a za chvilku uvidíte, že tady bude takový prase, úplně mi odhodí všechny kočky do zádu. Což je vážně hodně silný, jako jsou. Musíme se teď na ty exkety a nebudeme si vypotřebovat ten paprsek, protože ten paprsek se nám docela hodil minule. Na tom bossoj prvním, na tom hrochoj. A teď bych šetřil už na tu exket, aby jsme... Jo, už mám první exket a teď vidíte to prase. Už tady je takový obrovský prase, který je vážně hodně silný. No, na jednu ránu mi zabili kočky pár. Je silný, to vím, no. Paprsek si budeme šetřit do té doby, dokud k nám nepřijde. A zatím si to dáváme podle mě, zatím není to zas tak strašný ještě. Ale potřebujeme čím dál, no, už nám zničilo úplně jako. Teď budeme šetřit na tu takovou tu grousket, tu s těma dlouhýma nohama. Paprsek budeme využívat hned úplně jako co nejdřív, protože tak, teď už budeme potřebovat protože teď nám zabijou kočku. No a už jsou za naší čárou, takže 3, 2, 1, bum, pálím. Puf. Doufám, že jsem mu aspoň nějaký životy ubral, což si myslím, že aspoň nějaký, jo. A když porazíme tohle prase, tak my jsme právě pak v suchu už a už jsme mu ubrali, takže to bylo vidět. Už jsme ho poslali do zádu. Akorát potřebujeme rychle, no. Posílat ty ex-kočky a tak dál, no. Je to vážně, potřebujeme hodně koček. No, jedna nám už umřela. Poslali jsme basic cat, takže normální kočku, tank cat a porazili jsme prase. Takže teď jsme vlastně v suchu a žádnej by tady správně neměl být už boss. A posílat jenom kočky, aby ničili tu base jejich. Což doufám, že to dáme. Protože posílám velký armády pomalu. Tak, už si to dáme. Tak, už má jenom 500 životů. A už si ještě tak jenom pro zajímavost poslám. Tak. Normal Tropic Riders. Takže už jsme dali další mapu. Takže Meldvis jsme porazili. Jdem se kouknout na upgrade a jdem upgradeovat nějaký kočky zas. Já bych upgradeoval nejradši tuhle X, protože ona je hodně silná, což vím. Ale tuhle tu posílíme víc a ještě tu věž, ta je taky docela silná a hodí se. A jdem se kouknout na novou Indie. Jsme v Indii teď, oficiálně, což... A tohle bude těžká mapa, protože to je minus 18 energie, takže to bude o něco silnější mapa. Víte, jaká dlouhá cesta tady je. Takže tady už to bude o něco
o něco drsnější. Tady bude podle mě možná nějaký boss, na to jsem se nekoukal, jestli tady nějaký bude, ale doufám, že ne. Už tam posíláme pár koček. Hlavně co nejrychleji tam pošlem nějaké. A teď bych šetřil na ten další, nebo asi ne, ještě tam pošlem pár koček, těch normálních. A teď šetříme na 3. level, tak už máme, takže omlouvám se. Teď už budeme šetřit na ty tankkety, ty jsou lepší. A nebo tam ještě pošlem, tak už teď budu šetřit na tu, nebo ne. Teď už budu přísám šetřit na tu tanket, už pořádně, konečně. Rychle, tak už máme první tankket, která tam jde a už ním ničíme věž, protože my jsme tam ze začátku strašně moc koček poslali, takže máme strašnou výhodu v tom. A teď už teda musím přiznat, že to je o hodně těžší než předtím třeba, jakože, aby jsme už posílám 3 tankety. A je to o hodně těžší než předtím, jako musím přiznat docela dost, jako. To je strašně těžký už teď jakože porazit nějaký ty věci, protože to trvá strašně dlouho. Samý tankety a ex-kočky tam posíláme, aby jsme měli co nejvíc peněz. A doufám, a máme bose. Máme hrocha, takže doufám, že ho dáme. A hlavně co nejvíc koček tam musíme posílat. Vidíte, jak nám už odcházejí úplně všechny kočky, takže tam budeme posílat co nejvíc koček, co můžeme. Aby to dali. A podle mě si ho dáváme. A počkejte, ale tam jsou ty 2 hroši. 2 hroši tam jsou lidi. 2 a úplně mi tam kosej to. Takže si myslím, tak to je teda hodně velký průser. To jsem si teda myslel, že to tak těžký to zas tak nebude, Tak asi ne, Tak jsem se asi zmýlil, Tanky tam posílám tam strašnou skoček. A když tak počkám na ten útok, protože jsem si posílil teď věž, takže doufám, že až tam, jestli se tam vůbec dostanou, takže to bude docela hodit se ten paprsek. Ale zatím to ještě bráníme docela, akorát ne tak dostatečně, jak jsem si myslel. Snažím se teda posílat co nejvíc koček, aby jsme to ubránili. A docela se mi líbí ta jejich věž, Vypadá to jak nějaký čaj s někým. Čaj s nějakou omáčkou. Tak. Teď už budou ty hroši u našich těch, takže doufám. Tak. Teď budou u naší hranice jsou. A paprsek už bude moc jakože použít za chvilku. Akorát stíháme posílat hodně koček. Což se mi... Tak. Posílám teď. Bum. Nějaký kočky jsme poslali. A zatím se to dáváme. Akorát nemáme nabitý paprsek, čeho se bojím nejvíc. To je asi největší problém, že možná prohrám. Tady to je možná už zase konečná, protože posílají tolik zvířat, že nemáme možná ani vůbec žádnou šanci. Ale paprsek se nám nabil už do poloviny, jestli se můžete kouknout vpravo dole. A musíme posílat co nejvíc koček, to je asi teď cíl, Jestli budeme posílat teď co nejvíc koček, což posíláme, tak to dáváme docela hodně. Akorát musíme fakt jako pádit s tím, protože to nedávám. A docela se bojím, že to nedáme. Ale fire, boom. Další paprsek jsem tam poslal na ty hrochy. Ale teď už podle mě
ty hroši mají tak ubrán, že jsme je mohli dát nějak jako. Akorát možná ne, protože to vážně úplně jako už nám to budou ničit, no, za chvilku. A bojím se, že jsme asi down lidi. Nebo jestli stihneme ještě jeden aspoň paprsek, což asi ne, si myslím. Ne, nestíháme lidi, opravdu už ne, žádný paprsek. A oni nám ubírají. Tohle nesnáším, oni to prostě nedělají férově, ty hráči. Nebo ty, co tu hru vytvořili. Já dám nic, protože mi to docela naštvalo a serou na nějaký ty. Protože pak akorát mi to zase nepůjde. A poslal jsem tam grousky teda, několik basic kit a už se to dává, no, docela tak tu excat pošlem. A už posílám paprsek, aby uhnuli hajzlové. A už si to pomaličku a jistě dáváme, to je vidět. A budeme teď posílat za chvilku už, jo, tanket posílám. Jednoho hrocha jsme zničili, to je šťastná náhoda. Bum, už i druhýho, takže bum, posíláme další grousketu a jdeme ničit rychle, než se spawnou další ty hroši. Což doufám, že se snad nespawnou už. A už si to dáváme. Už na nás jsou krátcí, no. Kdybych měl tolik peněz už ze začátku, tak říkám, že to dáváme, jo, ale tak. Přece jenom ty hráči to vymysleli blbě, no. Tak teď bych vytunil tu Seal Power. Já vytuním attack, damage. A možná to dáme. No když tak se omlouvám, můj děda tady mluví neustále. Nepál, teď jsme v Nepálu, takže bych asi... Jo. Vidět pro tento díl by to mohl být konec, protože už natáčím přes 12, no teď už 13 minut. A lajkujte, sdílejte videa, dávejte mi odběry prosím a čus čus.